Ahoj, moje jméno je Ondra a dneska bych vám rád představil hru Tvoříme slova. Hra vznikla někdy v 90. letech, potom ta její nová krabicová edice vznikla asi v roce 2006. A to současné provedení v proutěném košíku je na trhu asi 4 roky. V balení hry dostanete 14 dřevěných kostiček, který mají rozměr 1 x 1 cm skleněný přesýpací hodiny, který měří dvě minuty, čtyři tušky, blok na zapisování slov, pravidla a všechno to je dodané tady v tom proutěném košíku. Hra má podtitul Rošiřte si slovní zásobu a sami uvidíte, že to je ideální hra na to, aby si hráči podle toho, jak ostatní skládají slova, výborně rozšířili slovní zásobu. Pravidla hry jsou docela jednoduchý, Celá hra začíná tím, že jeden z hráčů rozhodí všechny tady ty kostičky na hrací stůl a druhý hráč otočí přesýpací hodiny. Každý hráč má před sebou tady ten blok a z těch horních písmenek na, na těch kostkách se snaží hráči skládat slova. Tady můžou třeba u Ečka použít i diakritiku, takže to je i dlouhý E nebo E s háčkem. Mně tady napadá třeba slovo děti, děti, tady. Takže si slovo napíšu a teď přijde ten uh, aspekt té hry, kdy do toho přistupují ty přesýpací hodiny, protože já mám tady ty svoje slova schované a v momentě, kdy napíšu děti, tak vím, že to jsou čtyři písmena, zahlásím čtyři a otočím přesýpací hodiny. Rázem se mění ten čas, a můžu hádat dál, nebo i ty moje spoluhráči hádají dál. Na začátku to bývá tak, že ty lidi napadá hodně slov, takže se ty hodiny často obrací. A vždycky potom i ten můj soupeř, když najde jiný slovo, tak zase řekne počet písmen a otočí přesípací hodiny. Takhle se ta hra na začátku může, může být docela krátká, protože hnedka někdo první najde slovo a ty ostatní nestihnou zareagovat. Na druhou stranu, když padnou dobrý písmena, tak ta hra může být zase relativně dlouhá, protože hráči pořád obracejí hodiny a pořád vymýšlejí nové slova. Jakmile dojde k přesípání těch hracích hodin, tak si hráči vezmou ten svůj seznam těch slov a zájemně si je začnou přečítat. Pokud má hráč, pokud má spoluhráč nebo protihráč stejný slovo, tak je to za bod. Pokud nikdo to slovo z těch hráčů nemá, tak já bych třeba konkrétně za to slovo děti měl čtyři body. Hráči se rozhodnou, jestli budou hrát pět nebo deset kol, to je na nich. A samozřejmě vyhrává hráč, který po sečtení všech těch kol má nejvíce bodů. Tak jo, doufám, že se vám tady to představení hry tvoříme slova líbilo a budu se těšit u další video recenze na shledanou. Ahoj.